Ahoj, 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 zdraví vás Krafák u dalšího dílu Baniš, Skvrn a Vesničanů se zbavíš. Tak, hele, akorát nám tady na políčkách sklíze jídlo. No a krávy řvou. Přijde mi to, že to řve nějak víc než dřív, ale možná, že mám jenom víc na hlas sluchátka. 24 z 39 kráv a pracujou, krávy pracujou, jo, takže to všechno v pořádku. Hele, přijel nám obchodák. Přivez si zase něco na prd. Vlna, palivový dříví, jasný, odmítnout, jeď pryč, teda odmítnout, tak. Umírají nám lidi, ale stářím, naštěstí stářím. Máme ještě v zásobě 6 dělníků. A já jsem dostal nějaký užitečný rady. Mimo jiné, včera jsme se o tom bavili na streamu. Měli jsme teď krásný víkend, nádherný víkend. Plný streamu. V pátek byl stream, v sobotu stream a v neděli stream. Záznamy na Twitchi jedině, o tom už jsme se bavili. Že na YouTube už záznamy ze streamu nebudou kvůli hudbě a kvůli tomu, že YouTube prostě strašně dlouho se pracovává ty videa a už mě naštvali YouTubeáci. 30 na 49. No a mimo jiné musím poděkovat vám a já, protože vás se bude dívat na tohle video víc než lidí, kteří chodí na streamy, tak velká novinka je, že se nám podařilo ušetřit z donationů na upgrade mýho počítače, protože já nevím, kdo to víte, ale mám velký problémy s počítačem. Pravděpodobně mi tam umírá deska. Protože několikrát se nepodaří ani nabootovat. Podívejte, jak umírají, ne? To je úplně strašný, ne? Stářím, prostě mám strašně nějaká populace dětků a babiček a teď nám hrozně umřeli stářím. Ty grafy jedou krásně dolů. Já to snížím na jeden rok. Dva roky. Dospělý. A já jsem potřeboval upgrade počítače teda, protože padají i hry, občas počítač úplně zamrzne, no prostě hrozný, co to dělá. Takže tenhle týden bych se měl k tomu dostat, že bych si objednal nějaký nový komponenty a dával to dohromady, budou jsou určitě videa. Sám chtěl jen tak informovat, proč je tady na tom políčku otazníček? Jo, my nemáme dost už prostě lidí, kteří tam budou pracovat. 17 farmářů potřebuju. Dobře, snižujeme počty horníků, snižujeme počty kameníků na 5. 5 kameníků, 30 horníků. Aby jsme měli dělníky v zásobě, protože... Hele, a teď zase hromada lidí dospívá. Narodilo se dítě, dospěl. Dospěl a pracuje jako dělník, znamená to, že dostudoval, doufám, protože doufám, že všichni lidi chodí do školy. To je skladiště, to není škola. Kde je škola? Tady je škola. 2 studentů. Skladovací místo pro kameny, kámen a železo bude brzo zaplněno. Oh shit, máme úplně plný ty. Úplně plný skladovací... plochy. Sem se už nic nevejde, co? Dobře, dávám pauzu, protože musíme udělat skladovací plochy. Přijel nám semena brambor. Semena brambor a my, to by se nám asi hodilo, co? Protože brambory nemáme. Brambory máme, máme brambory. Co děláš, Krafe? Máme brambory. Máme i papriku. Pekanové ořechy asi nemáme. Paprika, brambory, vlašské ořechy, kaštany. Pekanové.
Pekany. Pekany nemáme. Jedna. Za tomu nabídnu. Máme naskladněno 500 zvěřiny. Takže tomu nabídnu. To 1500. A nabídnu mu k tomu 200 bylinek. To je 2-3. A k tomu nabídnu 200 cibulí. To je 2,5. Obchodovat. Pekanové ořechy. Tak už nám chybí jenom dvě poslední políčka na mém svědivém nose. Dvě poslední políčka v semenech a dobytku. Nevím, co to vůbec je. Nevím, co tam bude, ale uvidíme. Každopádně brambory papriku máme. Je to tak, papriku máme, brambory máme. Dobře. Tak. A ty můžeš jet. A já si dám tadyhle celkový přehled, mě asi celkem nezajímá, mě zajímá inventář. A ještě než odpauzuju, tak si musíme vytýčit další místo, kam dáme další úložiště surovin. Už nevím, kde se tadyhle asi, že jo. Úložiště surovin. Tady by mohlo být jedno malý někde, úplně jako mikro. Mikro úložiště, mikro surovin. Takhle. A pak ještě můžeme udělat jedno, nemůžeme. Tohle to je úplně na prd, to je moc. To je úplně pidi. Tak ještě někam ho dáme. Tadyhle je sice pěkný místo, ale tady bych chtěl spíš baráky. Počkej, co bych to frknul sem, tady mi nejde určitě postavit barák, ale nějaký malý úložiště. To by bylo tak úložiště 2x2. Tak to ne. No tak asi na nezbylení s ním, než opravdu to ještě někde frcnou tady, no. Ale se mi fakt nechce. Takže jsem bych radši postavil baráčky. Dobře, no, nedá se nic dělat. Uděláme tady hned vedle sadiště. Máme obrovský 10x10 úložiště surovin. Přiřadíme jednoho stavitele, ale myslím, že stavitel na to potřeba nebude. Že to dělají jenom dělníci. Tak. A dostal jsem na streamu taky od někoho tip na něco v Badish. To si čistě velmi dobře se na to vzpomínám, ale nemůžu si vzpomenout, co to bylo za tip, co jsem to měl udělat. Něco jsem měl udělat v tom Banishi a já nevím, co to bylo. Blbý. Každopádně zásoby jídla jsou velmi dobrý a já asi postavím nějaký další baráky, ale my už máme úplně všude plno, strašně moc mega plno. A asi bych se měl teda někam rozšířit. Jako třeba tadyhle úplně krásný obrovský kus země. Ale to bude v tom případě znamenat, když se sem budu chtít rozšířit, že tadyhle se musím obstarat úplně komplet nový všechno. Dobrý, jsem koukul, jestli tam náhodou někdo nebydlí. Že bych tady prostě dovedl cesty a udělal si tady prostě nový jako město. Rainer nahradil Blair jako obchodník. Narodil se dítě jménem Berlín, skoro Berlín. Narodil se Berlín, máme Berlín. Hřbitov, v pohodě. Tady jsou slepičky. A ještě máme slepičky tady. Limit produkce surovin. Dosahujeme limitu. Pauza. Nastavíme si limitní hodnoty lepší. Jídlo 24 000. Zobrazit za jeden rok. Aktuální limit máme 24 000. Vyprodukováno, použito,
19 000 použijeme, znamená to, že když je tady použito, že jsem to vypapal. Tak nastavíme limit 30 000 na jídlo. Já si myslím, že ty limity prostě klidně tam můžou být úplně mega velký, protože teď už mám. A ještě něco mi ukazuje limit. Tohle, jo, to je lovecký syrup, to je, že to je dřevo, dobrý, co ty děláš? Dřevorubec, ty děláš palivový dříví. Palivo určitě 1000, určitě zvedneme na 3000 aspoň. Uhlí, zvedneme limity na 3000. Nemám vůbec žádný důvod k tomu, abych měl nízký limity na základní složky, teď už když jsme se takhle rozrostli. Kámen taky zvedneme limit na 3000. Nástroje 400, to asi stačí, oblečení, pivo. Pivo, a pokračujeme v kasové jízdě. A nebo by se mohl tady využít tenhle prostor, zrušit tady bylinkáře, lovce, polesí, sběrač další. Mohl bych je přesunout někam. Že bychom nakonec tenhle les teda ještě využili k tomu, že bychom sem hodili. My jsme tady spíš udělali další bydlení v tomhle prostoru, protože máme to kesky tadyhle dohromady s tady tím částí města. Takže bychom, počkej, hele, já mám nápad. Tady v těch lesích evidentně rostou nějaký věci. Tak uděláme to, že zbořím sběrackou chatu. Musím akorát zjistit, kde se boří stavby, tadyhle, odstraní budovy, zbourat budovy vybrané oblasti. Sběračská chata, ahoj. Tudle ale jsem nemusel bourat. A už jsem to udělal. Lesníka, bylinkáře. Bereckou chatu, lovecký syrup taky odstraníme, přijel nám obchodák. Lovecký syrup nejde odstranit, ok. Lidi chodí bez práce, nevědí co dělat, a čekej. Teplý kabát, kůže, vlna, dobrý, odmítnout. Tak a já tady. Oni jsou na to bourání potřeba stavitele, a to ale jako dává smysl samozřejmě, to dává smysl. Potřebuji cesty. Tady protáhneme cestu sem. A postavíme produkce jídla. Sběračská chata. Postavíme sběračskou chatu. Tady. Druhou sběračskou chatu. Tady. Teď potřebuju produkci stromů. To je polesí. Postavíme polesí. Tady spíš. Tady je hodně stromů. Mi přijde. Postavíme polesí tady. A co ještě? Ještě lovecký srub. Tady ten se nám nepodařilo zbourat z nějakého záhadného důvodu. A já ho tady nechci. Já ho chci zbourat. Fujky, hujky. Tak. Co to je tady to červený? Počkejte, pole. Kočovníci dorazili na radnici. Tak odstraníme lovecký srub. Pauza. Dáme si pauzu. Abych to všechno stihl vyřešit. A lovecký srub přistavíme někde tady. Počkej, než ho dáme stavět, tak se koukneme, jestli někde nespatříme nějakou zvířecí pohyb.
Tadyhle jsou uvody jeleni. Tak já bych ten lovecký srub teda mrsknul. Tady stavím toho dřevorubce. Tak hned k němu. Tak. Přidám kočovníci na radnici. 24 kočovníků. To víš, že je přijmu. To je úplně jasný. Tak běžej někam. Běžej na to, běžej na tržiště se najíst, určitě bez tak. Je mi to úplně jasný, že mám teď to, já si snížím rychlost. A rovnou teda půjdeme stavit baráky. Já teda asi přistavím baráky tady, aby tady stejně bydlej horníci a kamenníci a určitě jich je víc, tak přistavíme baráky tady, aby se to nějak porovnalo všechno. Nastavíme stavitele na počet, jaký je potřeba. A postavíme kamenný domy. Jo, sem nejde postavit, jasně, ale tady jsem někde si šetřil ještě místečko. Jeden dům, druhý dům. Otočíme obráceně. Já si to otočím kameru. Jeden dům. Druhý dům. Tady už je ten zase. Polesí. To už polesí už tady je téměř úplně zbytečný. Ještě tady ten kousek obhospodařuje. Ale dobře, zadali jsme stavbu domů. Zjištíme ještě počet stavitelů. A dáme rychle zpátky na 10. A nechť se děje věci. Teď je mega výstavba, všude se staví něco. Spousta lidí nemá práci, protože pro ně nejsou postavené ty správné budovy. A doufám, že se to rychle spraví. Hlavně, že do zimy budou mít všichni kde bydlet. Oni tak můžou chvíli přežívat tom, ale nerad bych, aby tady byli dlouho, tady v tom ubytovně. Tam docela dost, o, zase tak dost lidí není. Uvidíme, až se postaví tady ty baráky, tak doufám, že se tam budou ubytovat ty lidi a bude všechno v pořádku. Nám to lítá, člověče, ty lidi umírají, tady samozřejmě to ruce vstouplo, protože jsme přijali ty, jsme se skoro dotkli 200 populace. Ale s jídlem je to dobrý, takže snad to všechno dopadne dobře. Jak to vypadá tady? Tady, hele, jede obchodňák. A mi chybí postavit, ještě něco mi chybí postavit, ještě jednu sběračskou chatu asi evidentně mám postavit. Tak počkej, já se kouknu, co mi nabídne obchodník. 6 lidí, no. Je to sběrač, ano, chybí mi postavit jedna sběračská chata ještě. Tak, obchodník nám přivez kuřata a krávy, to už mám. Takže, postavíme ještě sběračskou chatu, to je produkce jídla. Produkce jídla, sběračská chata. Já mám jednu tady a jednu tady. Jsem měl fakt tolik sběračských chat, jo. Ale jako asi jo, asi proč by ne, že jo. Jak kde já budu využívat to místo? Tady, takže já si můžu klidně hodit třeba ještě jednu sběračskou chatu někam sem. V pohodě. Stejně máme ještě, ne, 12 zvlášť, dobrý. Jeden člověk neví, co by měl dělat. A co je to? Bylinkář.
Bylinkáře jsme ale postavili, ne? Nebo nepostavili? Jsem tady nepostavil v tomhle setu bylinkáře. Lovec, polesí, sběrač. Oh, takže bylinkáře jsem nepostavil, fakt že jo? Kam patří bylinkář? Sem. Takže postavíme bylinkárnu někam, random. Super, super, super. Bylinkáři, za chvíli budeš mít co dělat. Jak to vypadá tady s těma barákama? Baráky jsou postavený. Bydlejí v nich horníci a kameníci. To je přesně ono, to je přesně ono. A jak to pohlo tady s tím? O, super, super, ubytovna je prázdná. Podařilo se nám zaintegrovat všechny kočovníky. To je radostná zpráva. A já myslím, že udělali jsme si super místo, tadyhle celý tohleto, celý vlastně tadyhle propojím ty cesty nějakým způsobem, možná bychom tady mohli udělat ještě nějaký tunílek a tadyhle budu mít další místo na rozšiřování vesnice. Já myslím, že pro dnešek dobrý, že jsme toho zvládli docela dost a že hlavně díky teda kočovníkům zase jsme napravili trošku stav, když se kouknu na graf za 10 let. Tak je to vždycky, počkej, jak už my hrajeme dlouho, člověče, 50 let? 100 let? Dobře, tady je to škoda, že tady není to vypsaný, ale hrajeme už, počkej, ono tak bude vlastně únor 67, 67 let už hrajeme. Když se koukneme na 25 let, tak tady je vždycky vidět, jak prostě přijdou kočovníci, takhle jich přišlo asi fakt hodně. A pak to pomalu umírá. Tady máme hodně dětí. Baby boom. Kočovníci vždycky způsobí baby boom. Ale dobrý, dobrý. Jako zatím, i když jako oni vždycky umírají, no protože oni vždycky přijdou hromada dospělých lidí. A pak jako všichni umírají stářím najednou. A jasný, ale zatím se nám to daří. Hele, jabloně! Pauza. Jabloně. Jablka máme. A vlašské ořechy taky máme. Tak nic. Tak si jeď. Máme. Máme, máme, máme. Každopádně já myslím, že za dnešek velmi dobrý. Pořád máme dost velký zásob jídla. Ukázalo se, že máme i hodně velký zásoby uhlí a kamene. Po dnešku, když jsme museli přistavovat tadyhle mega úložiště surovin. Tady to malinký jsme přistavili, už je taky skoro plný. Palivový dříví, kámen, uhlí, železo. Železo 220. Kde máme uhlí napsaný? Uhlí, 2000 uhlí. Takže paráda. Máme všeho zásoby krásný. Přijeli nám další kočovníci, lidem se snad daří dobře, máme 4 srdíčka, teda 5 srdíček, 5 hvězdíček, tak snad dobrý. Takže zatím můžeme být pořád spokojený, uvidíme kam až to teda dotáhneme. Tak jo, dobrý, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste se na mě koukli, doufám, že se vám video líbilo, určitě jsem rád za každý palec, za každý pěkný komentář, za to, když moje videa sdílíte a tak dále, znáte to, prostě to všechno znáte, nemusíme to opakovat. A já vám hlavně přeju, ať se máte hezky, venku je hezky, užívejte si začátek léta, než bude hrozný horko zase a já zase budu úplně mrtvej v hrozným horku, to úplně nesnáším. A uvidíme se u dalších videí a nebo u nějakých občasných live streamů, který se většinou vyskytují o víkendu na mým Twitchi. Díky moc a mějte se hezky. Ahoj, ahoj.